Milí diváci, dovolte mi, abych vás pozvala na akce konané v našem městě Nýrsko v adventním čase. Předvánoční čas odstartuje již 28. listopadu o 16 hodin první adventní čtení v městské knihovně, které bude pokračovat každý následující čtvrtek v tu samou hodinu. Pro děti bude po poslechu pohádky s vánoční tématikou připravena výtvarná dílnička, která jim zkrátí čekání na Ježíška. V neděli 1. prosince od 14 hodin připravil Dům dětí a mládeže mikulášskou merendu v sále kulturního domu. Ten samý den se koná tradiční rozsvícení vánočního stromu na náměstí, které odstartuje již od 15:30 programem Veselé Vánoce s Olafem, který začíná v 15:30 odpoledne. Programem plným soutěží pro děti všech věkových kategorií a dokonce i dospělé, krásnou vánoční atmosférou nás budou provádět vánoční skřídci s postavičkou Olafa ve skutečné velikosti. Po slavnostním rozsvícení vánočního stromu, se kterým nám v letošním roce pomůže právě Olaf, zahraje k poslechu Sentiment Jaroslava Pletichy. V průběhu celého odpoledne i večera budou probíhat vánoční trhy a chybět nebude ani bohaté občerstvení. Ve čtvrtek 5. prosince od 17 hodin přislíbil Lucifer se svou družinou návštěvu našeho náměstí a tak se část náměstí promění v peklo plné čertů. Nebude však chybět ani Mikuláš se svými andílky, kteří budou mít pro všechny statečné děti připravenou malou odměnu. Základní umělecká škola Hanuše Štajna si pro vás připravila vánoční koncert v sále své školy v úterý 10. a ve čtvrtek 12. prosince od 18 hodin. Ve středu 11. prosince se již po 9. naše město zapojilo do akce Česko zpívá koledy s deníkem. Na našem náměstí si tak úderem 18. hodiny společně zaspíváme 6 vánoční koled v doprovodu kapely Kaprady Fosa.